On už je šílenej. A sakra. Ale furt je loajální. Wow, jak tohle to funguje. Pěrně se říkám, jmenuji Kencer, vítám vás u další videa. Chvilku jsme se dali oraz od 60 parseků, ale dneska už se na ně opět podíváme. Pár dní tady nebyl, ale bum, trošku jsem si je nastudoval a plánuju dneska. Fakt to plánuju, nedělám si srandu. Dohrát to. Zjistil jsem, že tenhle ten týpeček, jestli se pamatujete, jmenuje se Baby, pokud se nepletu, tak má trošku nějakou výhodu tady v tom, že máte tady hvězdičku, což jiný myslím nemají. Jiný mají prostě normální. Vidíte to? Všichni mají čárky, ale tuhle ten má hvězdičku v síle a znamená to, že má teda hodně velkou sílu, no shit Sherlock, a taky by měl možná být nejjednodušší, nevím, ale hlavně na začátku můžete vzít místo 4 slotů, jako jste normálně zvyklí místo 4 míst, máte 5 míst, což je mnohem lepší, můžete dělat lepší matematiku, můžete toho víc nabrat, že jo, logicky a všechno možný, takže dneska to zkusíme. Tak jo, trochu jsem, jedna věc je, že jsem si to nastudoval, druhá věc je, že si nepamatuju přesně, co všechno bylo, co všechno bylo důležitý nebo nebylo, ale tady ty věci určitě seberu. Tuhle ty vidíte, máme 5 míst, tuhle ty berou 3. Aha, sakra. Já nevím, jestli je to dobrý nebo ne, tuhle to, co jako sbírám, ale doufám, že je to k něčemu. Tak ho seberu tady. Zabírá to 3 místa, OK, takže to musí být dobrý. Tam vidím handscouta. Nechci tady být na palubě úplně sám, takže bych měl trošku začít makat. Jo, zatím nemám vůbec žádný jídlo, tam byla nějaká ta. OK, vezmu radši crafting. Vezmu jenom crafting. A nebo tady je hrozně věcí, ale ne to, co bych potřeboval. A sakra. OK, moc toho nestíháme, guys. Tuhle to bylo hodně divný. Mám teda hodně věcí, ale hodně málo věcí zároveň. OK, dál už nedo... dobře, tohle je velice zvláštní run zatím. Skočíme do dírky. Jsme 2. Což jsme zjistili minule, že je docela v pohodě, protože nemusíte je tolik krmit, nemusíte je tolik teda sledovat. Máme jednoho chytrýho, jednoho hodně silného. Máme teda málo jídla, takže doufám, že nějaký najdem. A máme teda hrozně věcí, které jsem ještě předtím nikdy neměl. Který by nám mohli teoreticky nějak pomoct s tím, že to zabíralo to 3 místa, kámo. 3 místa. Dobrý je, že jsem vzal ten crafting věc, která bylo to rozmatený to sbírání teda teďko, ale to craftění, ta věc na to craftění by nám teďko mohla pomoct s tím, že si vycraftíme další věci. A jinak máme. Nemáme tady nic na obranu, máme tady nějaký komunikátor. Máme tady další komunikátor, máme tady dokonce atomic battery, což nevím, co jsme ani nikdy možná neměli pořádně. Nemáme lékárničku, ale to je v pohodě. Našli jsme další jídlo, super. A opět má se dávat nějaký proslov. Tentokrát máme sílu na hvězdičce. Mě zajímá, co to teda bude znamenat, ale myslím si, že jako bezkonkurenční proslov prostě. Tak ukaž. Den druhý. OK, byl to dobrý proslov, paráda. Potřebuju zase jdeme testovat gravitaci, tak zkusíme i my. My jsme obrovský a jsme přátelský, teda jsme úplně hloupí a takhle, ale jsme přátelský, máme extrémní sílu. Tohle ta postava se mi líbí, to je docela cool, vyvážená taková, jo, je to fajn, tak ukáž. Řekl bych, že takových 40 dnů by mohlo stačit na to, abychom byli sakra. 3 věci se nám rozbily rovnou, paráda. Tak týpa tohle a tohle. Chtěl jsem říct, že bude stačit těch 40 dnů na to, abychom se jako někam dostali pořádně. Tak opravíme si nějaký ty, opravíme si zase ty věci, co jsme jako rozbili. Nejdřív si opravíme telefon, pak si opravíme to druhý. Ach jo, to se nemuselo stát, kámo. Proč se nám nějaké divně zubí? Proč se nám nějaké divně směje? A protože je loajální. Mě zajímalo, jestli je loajální víc než friendly, když potom budeme kámoši, nebo jestli tohle je víc. Tak telefon je opravený, dáme opravit i tu baterii vpravo, která se rozbila. Zničila se nám úplně duct tape, což nevím teda proč, ale něco musíme vidět. Něco tady lítá kolem. Je vevnitř se nám tady běhá nějaký, tady lítá nějaká krabice, jestli máme vzít a rozbalit. Jasně, že jo. Jdem na to. My se nebojíme něčeho teďka, jsme fakt silní. Chtěl bych se dostat na nějakou lepší planetu, než jsme byli už předtím. Už jsme byli na kraví a byli jsme na nějaké úplně nehostinej, takže jo. Nic tam nebylo v tom boxu, který jsme otevřeli. Teďko bychom se mohli teda posunout jenom. Nemám ani zapalovač, ani lopatu, bohužel nemůžeme nic dělat. Nebudem to zdržovat. Jeden už má hlad. Jenom jeden má hlad. Počkej, Baby ještě nemá hlad. My jako kapitán ještě nemáme hlad. On má hlad, ale no to je jedno. Budou jíst teda na 9. dní, to bude v pohodě. OK, někdo zase volá, paráda. To teďko to ten Tom, tady ten Tom se jmenuje, ten s tou páskou, ten je docela chytrý. Důle to už je kolikátá, čtvrtá nebo pátá? Čtvrtý nebo pátý díl už teďko děláme, že jo, takže už bychom se mohli všichni v tom pořádně orientovat. Co se stalo? OK, prej jsem na úplně nejlepší mentální pozici, který můžu být. OK, tuhle ten už má hlad, já mám teda. On už je hladový, já mám teprve hlad, to je cool. Co je tady to? Nějaká loď kolem jede, jestli máme jít vybrat, jo, budeme ji vybrat, samozřejmě, že ji vybereme, nebudeme se toho bát. Tak musím dát už pozor na to, abychom neumřeli na hlad, ale když je nakrmou na 9. dně, tak budou v pohodě, si myslím, jako. O, co se děje? Co se děje, proč stojí nahoře? A on už je šílený. A sakra. Ale furt je loajální. Wow, jak tohle to funguje. My máme srdíčko tady. Co to znamená? Ne, ne. Neříkej, že mezi námi to nějak probliklo a teďko se milujeme.
Co to je? OK. Ten náš počítač je jakoby taky k vám, jestli jste si všimli, tak ten počítač mluví jakoby sám za sebe. A prej teďko kolem letí nějaká loď, kde nikdo není, ale že tam je někdo jakoby, že on tu ten počítač, že jo, programátorský je nula a tam to je jednička, že si myslí, že by mohlo být k němu. Teda když jim dáme, že teda je problém, že je komunista, ale když jí dáme jednu naší polívku, no to tak, že bude kámoš, tak na tom počítači je srdíčko, OK, tak uděláme mu radost. A ještě teda musíme nakrmit teda naše lidi. Možná. No možná. Zkusíme ještě jeden den nechat. Prostě pokusíme to ještě jeden den, protože když teďka dáme jednu polívku tak a nakrmíme je, tak nás bude jenom jedna. A to už nevychází, takže snad neumře nikdo, prosím. Žijte, nice. Plus 40 jsme dostali, cože? Takže on nám děkuje ten počítač, že jsme se takhle s nima zkamarádili. Máme na palubě nějaký, co to je? Tady vidíte, to jsou, no, švábové, šváby, moc pěkný. OK, už hladovíme i my. Máme ale 40 nových věcí, to znamená, že můžeme vycraftit 4 další polívky úplně v klidu. Tentokrát ale teda si vezmeme, uděláme tady tu ponožku, abychom potom je mohli vyléčit a dáme jim najíst určitě obou. A tady máme nějaký ty šváby, takže jdeme rozsekat asi. Že oni přežili tu nukleární apokalypsu. Necháme si je tady na palubě nebo ne? Oni jsou radioaktivní a nevím, jestli nepřenáší nějaký nemoci. Si to vygooglím, protože teď mě to fakt zajímá. OK! Napsalo mi to, že je nemám zabíjet, že můžu být i kamarádi, takže budeme kamarádi tady s těma týpkama. Mně nevypadá jako, že by nás chtěl nějak rozsekat. Už mohli, takže necháme je tady a zatáhneme za páku. Let's go! Ale hlavně máme poprvé za celou dobu konečně tu ponožku. Já furt nevím, jestli se teda najít někdo normálně, nebo ji musím prostě teda vycraftit, ale máme ponožku. A máme, někde jsme vzali pistoli. A nechali mi tady pistoli, what the fuck? A odešli pryč sami. OK. On je tlustej? Ten to mztloustl, nebo co? OK, ještě jeden den musíme craftit tu ponožku a potom můžeme dělat jídla, paráda. Co je tady to? Hacknul nás někdo, sakra. Jak použil inteligenci, ale já nevím, jak moc vysokou inteligenci máme. On je insane a já jsem úplně hloupej, sakra. Tak dáme hold sílu, no. Doufám, že to nerozmlátím. Nerozmlať to hlavně, prosím. Že si to rozmlátí, tak ho rozsekám. Nerozmlať to, prosím. Dobrý. A máme konečně naší fusekli u sebe. Dáme si vycraftit další jídlo. Jak dlouho se dělá? Doufám, že rychle. A co máme za nový quest dneska? Tmavá planeta je před náma. Je tam velký, jestli máme přistát nebo ne. Tentokrát dáme, že ne. A uvidíme, kam se dostaneme dál, protože předtím jsme už na 11. dní, přesně jako teď, jsme už někam chtěli letět. A OK, já mám zraněnýho dokonce toho kapitána. OK. Tady je ta ponožka, vidíte jí. Proč je zraněný ten můj kapitán? Tuhle tu planetu už jsme jednou měli, takže já dám, že ne, protože už na ní nechci. A tady tomu dám ponožku a třeba ho to vyléčí tomu druhému, co je tady s náma. Potom hned po tom jídle dám dělat zpátky lékárničku, která se udělá za 3 dny a snad ho vyléčí, mu bude v pohodě. OK, ponožka mu nepomohla. Nepomohla, nebo pomohla? Pomohla, jenom máme hlad. A to by mělo být v pohodě ještě s tím jídlem. OK, tady potom máte čas, takže 3 dny trvá lékárnička. Musíme udělat co nejrychlejš, protože nechci umřít na to. Sakra. No, ještě jsem se nějak bouchl do hlavy prý teďko a nemám nic, čím si to obvázat. Jestli umřu, tak ne, já nesmím umřít. Jak to funguje tady? Jestli umře kapitán, to jsem ještě neskoušel. Jestli umře kapitán, tak jestli je konec, nebo stačí, aby tam byl jeden, ale podle mě kapitán a už je konec, no. A sakra, my vypadáme hodně špatně. Co to je? Astro Citizen, vedle nás letí normálně raketa, vidíte jí? Vypadá, že je naše. Stejný model, úplně všechno stejný. To musí být nějaká kopie, že mirror ship. A že nám to volá, jestli máme odpověď. Jasně, že odpovíme, máme telefon kvůli tomu. Takže odpovíme, doufám, že nevyhladovíme a jedem dál. Nevyhladovíme, jsem řekl. Ne, prosím. Ne, 14. den, kámo. OK, pohoda. Když všichni máme hlad, WTF. OK, tak to nebyl nikdo friendly, byla to nějaká, buď nějaký mimozemštění, nebo to byla nějaká halucinace, OK. Něco kreslíme. Nějaký proces toho, který se jmenuje všechno nejsou jenom hrušky a krém a pomůže mi to se soustředit na jiné věci, než na pozemský jídlo, který jsem teďko kreslil, jestli tím chci projít tím procesem. Hele kámo, jsem otevřený novým věcem, takže klidně, let's do it man. 15. den, oh yeah, stále umírám, nice. Mám konečně lékárničku. A ten druhý je taky zraněný. Halo? Proč? Proč jsme tak zraněný? Nechápu. Ta lékárnička je opravdu hodně cool. Je moderní dokonce. Nemohl bych se z ní dokonce i najíst? Že prý našel u sebe nějaký blueprint na flux kapacitator, a že by nám to mohlo pomoct najít cestu domů. Ale musí to být nainstalovaný, jestli to chci nainstalovat. Jasně, že to chci nainstalovat, WTF. Chci vyléčit svého kapitána, kámo. Nebudu ještě krmit, sakra. Nemůžu umřít takhle brzo na jídlo. A sakra, ne, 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 ne! Jak to, kámo?
Jak to? Víte co? Já teďko si najdu, jak je krmit, teď hned, a dostanu se zpátky do 16. dne a uvidíme s čím. Opět půjdu za tuhle toho, za babyho a uvidíme, jak je krmit. Takže pro vás to bude jeden střih, pro ně to bude 10 minut hraní, ale jo. Nebo teda ještě se podíváme, co se teda stalo, ale myslím, že je to jasný. Nice. Aha, tak já jsem dokonce neumřel na jídlo nejspíš, ale na to, že jsem šel ven opravdu něco udělat. A byl jsem hladový a slabý, aha. Nice. Ok, víte co? Ještě takhle na začátek budu tady s váma a ukážu vám ten začáteční běh, abyste viděli, s tím začínám a uvidíte schválně v jednom střihu potom, co se stalo do 16. dne. Doufám, že se aspoň dostanu do toho 16. dne. A tuhle ten začáteční běh po druhý udělám ještě s váma. Teďko se budu soustředit na to, abych měl fakt hodně jídla. Že hned tady prostě vezmu sakra, kudy. Tady je jedno jídlo. Vezmu tady jídlo, vezmu tohle týpka a ještě jedno jídlo. A prostě uhni! Budu prostě pro maximum jídla, který půjde. Chci mít prostě plnou loď jídla a to je všechno, co potřebuju prostě. Zapalovač tady vidím, tohle to ještě vezmu. Zapalovač. Jo, vezmu to, rychle to hodím. Chtěl bych tam mít co nejvíc lidí, ale to teďko nebudu řešit tolik. Tak baterie, pistole, jídlo. Tamhle další týpeček, ale nevím, jestli toho brát. Když ono lepší mít tam prostě ty čtyři, já se pak cítím i líp, ty jo. Tak je vezmu tady to, vezmu toho týpečka a to je všechno, co teďko poberu. Ještě rychle poběhnu doleva a tam zkusím sebrat nějaký jídlo. A ono se možná potom děje to, že čím víc lidí tam máte, tak víc věcí potom najdete na začátku toho sakra. Běž, prosím, to stihnu. Tam byla ještě ta polívka, to jsem ale nestihl, no to jsem možná mohl stihnout. Čím víc lidí máte u sebe, tak tím je asi možná víc věcí potom najdete. No nevím. Teďko je na mě, abych těch 16 dní přežil a potom se vám zase ohlásím, takže zatím pa! Ok, takže jedna věc, za kterou jsem přišel, je, že bych měl mnohem víc využívat to craftění, protože právě teďko jsem 16. dní, jsme 4 a teďko jsem udělal poslední polivku, tohle ty jsou úplně v pohodě, ale ona jakože už za chvilku bude mrtvá, ale teďko jsem udělal jí prostě polívku, zase další jsem vycraftil, dělám nové věci a zatím je to docela v pohodě, takže teďko dám nakrmit tady jí a furt jsme 4 naživu, v 17. dní, fuck je, yeah. Snad teďko musím zase vymyslet to, jak rozdělám některé věci, abych měl zpátky na to udělat další polívky, teď jsem to možná pokazil tím, že jsem měl udělat nějakou, teď jsem to pokazil, že teďko jsem mohl jednou už udělat a sakra. Ok, takže já dám jednu dělat. Jinak proč já můžu jenom po jednej jakoby dělat ty polívky, takže tak. Mám teda málo věcí kvůli tomu, že to rozdělávám, ale žijeme, ok, takže čekám, až někam přistanem, sakra. Já jsem zase měl na výběr přistát někam, ale nechtěl jsem. A sakra. Jak to, že umřeli tak rychle? Já to je kvůli tomu, že tady byla nějaká radioaktivní věc a oni to nepřežili. Tak tady mám 3 mrtvoly vedle sebe. Ok, paráda. To jsem rád. Tak jo, takže nevím, co je tohle. Crafting module. Víte tuto, co dělám, ne? Jo. Tak jo, dám rozložit tu baterii, sám se najím zase. Tak co teďko? Jaký mimozemšťany jdou kolem, sakra. Síla, jsme silní, jdem na ně se sílou. Tuto ta hra je fakt těžká, nebudu vám kecat. Je fakt těžký se někam pořádně dostat do většího dne. Musel bych to hrát víc asi, no. Vidím žlutou planetu, tam chci. Jo, tam jedem. Jedeme tam sice sami už, ale na žlutou planetu zamíříme. Fuck je. Tadada. To je ta kraví planeta nejspíš, že? Yes, Mutopia se to jmenuje. Něco jsme rozbili. Error. Fixnu to. S hvězdičkovou silou, kámo. Co to je? Potřebuji někde sehnat nějaký jídlo nebo aspoň věci, které rozkraftím potom za jídlo zase. Bo zase umřu a nic se nebude dít, sakra. Mně se vybíjí normálně kamera z toho. Ok, tak jsem to spravil, paráda. Nemám teďko věci, které má to udělat. Máme hlad, ale to vydržíme chvilku, tak jo, další. Další den, další žádné rozhodnutí, nemůžeme nic moc dělat. Sakra. 23. Nice, teď jsem našel nějaký plechovky, až teď, ale to je docela pozdě, kámo, ne? Tak jednu teda s ním a doufám, že najdu aspoň třeba dvě, abych vydržel dalších 10 dní takových. 24. den, ten nejdál, co jsem zatím byl. Já jsem nějaký slabej, WTF, proč? Nějaká špinavá voda, jestli ji chci vypít nebo ji chci jakože vyčistit, ale už jsem teďko nemocnej, takže dáme radši vyčistit, i když nemám vůbec žádnou inteligenci, tak to inteligenci chci vyčistit. Prosím, ať to funguje. Ok, sebralo mi to jedno jídlo, to jsem moc rád, díky moc. Jako bych toho měl moc, veď? Hro, někdo volá a my máme telefon. Oh yeah. 26. den. Stále jsme tady. Nějaký roboti nám lezou dovnitř, prej nebo co? A my už jsme zase vyhladověli, musíme se najíst, abychom byli silnější. A jestli je máme nechat pustit dovnitř nebo ne, ale třeba nám pomůžou, jakoby nemůžu s ním ani zápasit moc, protože bych umřel. 27. den. Super. Co se stalo tentokrát? Vyhladověl jsem. Nice, takže ty roboti začaly útočit. OK, tohle neznamená, že my se vzdáváme, sakra. Jedeme dál. Takže opět vám ukážu začátek a pak se opět hodíme do 16. dne. Že tam odsaď 16. den je pro nějaký krizový, že tam už musíte být. Prostě tam poznáte, jestli to bude dobrý nebo ne. Teď si myslím, že to bude dobrý, ale v 17. dní se to hned pokazil, takže vám ukážu ještě s kamerou, než se mi vybije, jak to sbírám. A potom už bez kamery to teda dohraju, ale teď už to podle mě musí jít líp, sakra. Vezmeme si tentokrát Emeta, protože si myslím, že
že tady je takovej, že tady těch pět slotů moc nevyužijeme na začátku a že ten Emmet má fakt extrémní inteligence, že inteligence je možná nejlepší na ty rozhodnutí, takže to uděláme a možná je to jeden z těch začátečních, řekl bych, že ten Emmet bude prostě lepší z nějakého důvodu. A tentokrát prostě jedeme all jídlo, prostě jídlo, 4 jídla hned na začátek, ty si tam hodíme a pak až teprve něco bude. Já mám tolik času? Aha, s Emmetem máš mnohem víc času, tak to je cool. A přece jenom tam asi dáme toho, asi babyho vezmem. Kytlu to tam hodíme, hop, zapalovač, ten má jeden slot, baby, ten má 3, to hodíme zpátky. Tady vpravo je další člověk, tak to taky neproběhne pro něj. Uhni, tebe vezmem, další jídlo k tomu a ještě něco poberem. Další jídlo, jo, zatím se mi to líbí. Jídla není nikdy dost tady v té hře, je to tak. A lékárničku na tu kašlem, protože stejně se než se udělá vždycky, nic moc, lékárnička není dobrá. Tady máme další jídlo, 2 věci, chybí nám ještě jeden člověk. Potřebujeme ještě někoho, tebe vezmem. Tobě vezmeme další jídlo, jsem chtěl říct, ale tentokrát jsem vzal pistoli. Nevadí, tady ještě viděl jsem jídlo a něco. Jídlo a baterie a to už nevyjde. A sakra, další se nevyjde. Ta baterie je nějaká obrovská, nevím proč. Tak jo, tady je jídlo. Vezmeme ho. Dej mi to jídlo a radši běžíme pryč. A teď to budeme přesně hrát jenom na to, abychom vydrželi co nejdýl. Tak jo, jedem pro to. Víte co? Budeme krmit jenom 2. Teď jsem se rozhodl, budu krmit jenom 2 a to bude všechno. V 16. dní se na vás opět přijdu podívat, takže zatím. Čus. Oh, okay. Nacházíme se asi v 15. dní. Ok, nacházíme se ve 14. dní dokonce a teď jsme přistali na nějakou novou planetu Robotofu. Rozsekaná loď, ale jsme na nový planetě, oh yeah. Máme duct tape, máme docela ještě v pohodě jídlo, teďko teda máme najíst asi jenom dvou, protože jenom DD a jenom Emmetovi, protože zbytek se mu nechce moc kamarádit. A co se venku děje? Pokud poběžím dost rychle, někdo je venku a jsou to nějaký roboti a pokud poběžím dost rychle, tak bych je měl doběhnout. Oh, koho tam pošlu? Pošlu tam DD, to je v pohodě, to je kámoška ještě. Pošlu tam jí. Já jsem moc pomalý, já neumím vůbec žádnou atletiku nebo tak. Nakrmím sebe a DD, protože na ty dva asi už kašlem v tuhletom bohužel, protože oni jsou furt jsou jinde prostě, no. A recyklujeme něco novýho. Rozbila se nám ta baterie, takže ji recyklujeme prostě a budeme mít potom na další jídlo, to zní dobře. Tak jo, posíláme DD do terénu. Let's go. Chytni ty roboty za pače si, šup, prosím, že chytla. Chytla je? Lékárničku. Nice, takže máme asi kamarády. Robotí kamarády. Máme si nový jídlo a co teď? Tom je prý hodně špatně na tom, že vidí nějaký zvířata kolem sebe, který tam opravdu nejsou, takže jestli mám odlákat nebude, takže použijem pistoli a odlákáme. Třeba to pomůže Tomovi, když Tom nejspíš umře brzo, na to, že vyhladoví, ale říkám, já ho nechci už moc krmit, protože furt je insane, úplně od začátku je zblázněný. A už je i nemocný. OK. Máme teďko hodně věcí, ale máme si vytvořit nový jídlo a máme tady nějakou tu bedničku s jídlem. Máme prostě, jestli ji odevřeme nebo ne. Taky zkusíme ji odevřít tím. Zkusíme ji odevřít lepící páskou, to by snad mohlo fungovat. Někdo asi už umře, no teďko nám umřou ty dva. Tom a baby nám nejspíš umřou teďko už, protože je nekrmím od 10. dne. OK, našel jsem 2 další plechovky. Já teďko bych mohl nakrmit teoreticky všechny, ale oni furt budou insane. Tu ten ještě slabý, ty jsou prostě na odpis. Já musím udržovat v pohodě ty dva aspoň, protože ty spolu nějak fungují dobře. A jsem si nečistil dlouho zuby. Super. Budeme trhat zuby. Koho si k tomu vezmu jako asistenta? Jasně, že DD. S DD dělám zatím všechno, s touto funguje dobře. Tak, kraftit už nemůžeme nic moc, musíme něco rozložit. Co už jsme použili? Lepící pásku a to budeme si používat znova, takže bych rozložil, to já nevím, asi nic nebudem rozkládat teda no, tentokrát. A prostě zatáhneme za páčku, necháme ještě jeden den nejíst a potom nakrmíme Emmeta a DD. Ty dva už teďko nejspíš umřou, ale co se dá dělat, no musíme to nějak tak udělat. Já už se chci dostat vejš prostě. Máme kamarády roboty, takže by to teoreticky mělo jít. Tak je, protože to nakrmíme Emmeta a DD a co tu máme novýho? Kdo bude vydírat podlahu, tak ještě si vytřou podlahu, než úplně umřou. To je fakt důstojný, no, důstojná smrt umřít při vytírání podlahy, fuck je. Mě by to líto, no, ale musím to tak udělat, protože jinak umřem stejně všichni. Tuhle ta hra si nebere servítky, no. Tom to nezvládl, uvidíme, jak dlouho to vydrží baby, ale nevím, jestli to vydrží o dost díl. Naštěstí je to vůbec taky nějak neštve tady ty, co jsou s nima na palubě, takže asi v pohodě. Mám hrozně teďko věcí a všeho, teďko je to fakt dobrý, zatím nechci to zakřiknout, ale až na to, že teda umřel, to je fakt v pohodě. Tady někdo volal, ale to nemůžem dělat nic, tak hold volání žádný nebude, ale asi pohody. Den 20. Všechno v pohodě, při normálu. My jsme v pohodě, prostě úplně totálně v pohodě, až teda na toho DDho, no teda babyho, ten je chudák, no. Roboti k nám přišli a chtějí se s náma poznat. A nemají žádný zbraně, ani ostrý klacky. Jak si s ním budeme povídat? Buď obratností nebo sílou. Proč sílou? Proč tady není normálně hlava, jakože protože Emmet je hrozně chytrý. No to je jedno. Tak dáme to takhle, no prostě. Zatáhneme za páčku. Prosím, ať jsou kámoši. Pojďte rovnitř. Šup. 21. den. Sakra. Ne. Moc vypadalo, že jsme na ně zautočili. WTF, že jsme k ním přiběhli moc rychle a vypadalo to, že na ně útočíme. No, tak
to je super. OK, baby už je úplně zblázněný a ještě nám něco říká, abychom mu pomáhali, pomáhat mu s tím nebudem, bohužel. A prostě dáme konec dne a už tady nejspíš nebude za ten dneska ráno, už tady nebude, no. Co se rád dělat, bráško? Tak čus. Tak ještě nic, čus. On ukradl normálně jídlo, to je had. O, cože? Máme hvězdičku na inteligenci dokonce, tak to bude úplně v klidu. Nakrmíme teďko je a ještě rozložíme něco a uděláme si z toho potom. OK, děláme zase, musíme dělat dvě polívky, tak jo. Je milý to, baby, dneska ráno už tady nebudeš pravděpodobně. On tady furt je, on přežije díl než my normálně. Proč já jsem slabej? Proč? To není sranda. Je, co můžeme recyklovat, co se tak nějak nehodí teďko. Možná ta zbraň. Fajtit s nima fakt nechci, s těma robotama, takže dám rozbít tu zbraň a dáme lékárničku sami sobě, protože jinak tady asi umřem, ty jo, nemá, ne? OK, telefon je jediný, co nemáme a už dvakrát ho po nás chtěli použít, to je hrozný. Dvakrát chtěli použít telefon, zrovna když ho nemáme, jinak ho máme furt prostě a nic z toho. Ach jo, 24. den, nice, dva úplně v klidu, dělám si druhý jídlo, takže potom budeme v klidu zase, až budeme mít hlad. Bohužel teda baby umřel, ale jsem čekal, že nevydrží ani tak dlouho, ale jo. Ty to chtělo po nás dvě věci, které dvě nemáme, ale jinak mám plnou prostě palubu. Věcí. 25. den, to je už dost daleko. Jak to, že máme zase hlad? Aha, tak to je dobrý, no. Tak to nevím, jestli dáme. Něco venku potřebujeme. Zase ten flux capacitator, ten nás předtím zabil. A to protože jsme byli v kosmu. Teďko jsme ve vesmíru a teďko jsme, jakože nebyli jsme na žádné planetě a teďko jsme v klidu, ale takže já bych řekl, že to bude v pohodě. A třeba něco najdem přitom. Prosím. Neříkejme, že umřem. Není šance, že teďko umřem. OK, já jsem nemocný a ještě jsem si ublížil. Ah, sakra. A ona taky. To nebylo dobrý. Máme nějaký zemětřesení pod sebou, super. Tak jo, dáme něco kraftit zase, další jídlo, nakrmíme je a jedem pryč, musíme se hnout, nech tady zdechnem. Já jsme slabý a ještě zraněný, já nemám lékárničku. Nevím, jak to udělám. Snad se vyléčím sám od sebe. Já musím něco rozbít, abych si mohl udělat další věc. Tak rozbijeme tu masku, asi tu nepoužíváme vůbec. Si myslím, že nebude potřeba teďko. Máme tady sýr někde, cože? Jasně, že sežeru ten sýr. Se mě to ptá, jestli chci sníst sýr. Sníme sýr. Sýr je moc super. Dej ho ke mně, pojď. Dej mi ho. Dej mi všechen sýr, co najdeš. 28. den, kámo, pojď. Jsme nemocný, dost nemocný a já jsem ještě mě ublíženo dokonce. Já umřu na to, no nejspíš, ach jo. Musím udělat jídlo, už máme hlad, takže příští, už další den zase musíme jíst. Furt jíme, jak jsme nemocný. Pak je zase chce, po třetí za jeden ráno chce někdo volat, to je neskutečný, jak to mám udělat. 29. den, pojď. Ok, já jsem úplně mrtvej skoro. Dáme jim najíst, ale nevím, jestli už to k něčemu pořádně bude, jo. Upgradenout nějaký věci. Crafting modul dáme a upgradeovat třeba s tím něco bude. To jsem ještě nikdy nedělal, to jsem mohl udělat možná dřív. Nějaký leták jsme dostali na okno, že tady prostě se něco děje, musíme jít makat ven nebo co, takže to použijeme k tomu nohy a jo, třeba to bude v pohodě, nemáme ani jídlo už, ach bože. Já nechápu, jak tohle to mám dohrát, tohle to je strašná hra. Kam se hrabe 60 seconds, prostě to je úplně easy 60 seconds oproti tu domu. Nějaký kemp, který by nám mohl pomoct, který se o nás postará, tak tam pošleme DD, to vypadá docela v chillu, ale my jsme úplně jako dead, no, pomálu prostě. 31. den, máme zlatou krávu na stole, to musí víc, sakra. Už natáčím hodinu, by the way. Ano, tak, ach jo, jsem byl hrozně zraněnej, no. Ne, dokonce jsem vyhladověl, OK. Didi šla do toho kempu a našla tam nějakou injekci, která byla dokonce prošla, takže nic, takže jsme umřeli na cizí planetě opět, na nějaký jiný. Budu hodně hrát za kamerou a zkusím to nějak vykoumat, jak tohle to dohrát, ale nevím, jak to udělat. Každopádně hodinu nahrávat, to se mi jen tak občas nepovede. Dokonce jsem zapínal kameru, vybila se mi. Jo, dneska natáčím celý den v kuse, takže se omlouvám, že by to bylo nějaký horší, ale já jsem si to moc užil, doufám, že i vy jste si to užili. Pokud se vám video líbilo, můžete nechat like. Podívejte se na předchozí díly, který jsem už natáčel. Tady vám někdo vyběhnou v kartičce, možná, pokud na to nezapomenu. Jo, tak teď pokud jste nový, můžete nechat odběr, pokud se vám hra líbí, můžete si koupit na Steamu. Můžete hru sdílet, pokud ještě jste ji neviděli s kamarádama nebo tak. Jo, a to bude teda všechno. Moc krát děkuju, že jste se dívali. Já už jsem unaven. Hra, užil jsem to 3x, 31 dní, to je můj rekord. A jo, doufám, že se vám to líbilo ještě jednou. Mějte se krásně a brzy u dalšího videa se nás budou potěšit. A na shledanou.